Pojď, pojď! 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 Pojď, pojď!
Teď to láď honec! Ono je někomu! Dneska není smrtej. Dobíjej! Strav, vole. Ale Láďa má turbínu zase. Oh no. Dvaj čekal. No. Ten to Podle! Podle! Ty si chceš, Dejte si to po zemi! Živa, nebo na sebe. Kubo, jdeš tam. Sám! Tady ty 40, pojďte!
No. A no. Vai, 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 vai,
Tomáš! To byl jasný offside! Vem za to, sám! Zabal to! Vrtále! Cože? Simulace! Ale nerozličí tu ruku, to tam. Pojď, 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 p
Pojď na bránu! Nabal to! Já jsem šel jaký parádičky. Pojď! Máma! Dobře! Dobře! Začně, vole, to začně. Připrav si kladivo. Pojď!